Já. Účastník pivního maratonu. Já. Účastník pivního maratonu. Slavnostně slibuji. Slavnostně slibuji. Že během průběhu maratonu. Že během průběhu maratonu. Nevyužijí žádný dopravní prostředek. Nevyužijí žádný dopravní prostředek. Ani se nenechám donést svými bližními. Na další stanoviště. Na další stanoviště. Budu pít svůj nápoj. Budu pít svůj nápoj. Čestně až do dna. Čestně až do dna. A nápoje ve mně uloženy. A nápoje ve mně uloženy. Nevyvrhnu. Dva, jedna. Il n'y a rien de mieux qu'un verre de jus. Un verre de jus. Un mélange d'agrumes au goût frappant. Au goût frappant. Une décoction d'arômes subtils. D'arômes subtils. Des estres puissants, bleu crocodile. Bleu crocodile. Hej, mě nebude dobře. 9 piv, co to je? Já čekám vám pěkný cirkus ráno. Já čekám vůbec nic. Za všechno může ona. Ta nás do toho nalezla. Jaké máte plány? Dostat se aspoň do 5. hospody. No, já jsem psychická podpora. Strašně spěchám. Tohle mě musíte pozdíte toho. Jeden, jeden! Jeden! Hota, další! Není kam spěchat, stejně se z toho ožeru. 9 piv je 9 piv. Běhám po těchto těch soutěžích, tak je to dost psychicky náročný a potřebuju trošku rekonvalescence. Ale zase, aby toho čerstvého vzduchu nebylo moc, vyrovnávám cigaretama. Já si chci ponadávat, že jsem neslyšela o tom, že nějaký pivní maraton. Já sice pivo nepiju, ale ráda bych někam přišla. A vůbec nevím, co je to Arma, ale určitě přijdu do džemu. A tady jsou moji kamarádi, jestli si je chcete natočit. To je Ondra, Vinča a moje Stegra. Se musí být naproti. Jestli to nevíte, tak brzo pochopíte. My jsme gangstři. Čas, já tak plánuju 6. spodu jako ne. Šestá to je. Ale 6. spodu za nejlepší čas, jo? To je to, to je to. To je to, to je to. Já ne, já tak 6. spodu. Cenzura, vole. Jaký podám, co? Co? Dobrý, v pohodě. To zničím, to tu všechno. Všechno hraje. Myšu ti nekpě pivo a to mě naladí, abych si dal taky, aby to tady neskažilo. Barziky plynou dál, svět se točí, točí, točí a voda padá, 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 padá. Kamera nepije. Taktika je dojít maraton, zahrát si u toho šachy a pohoda. Ještě pohoda. Ještě pohoda. Já nevím, kolik máte to je pivko, asi 5. mám ten dojem. A už jsem dojebaný asi. Utíkej! Utíkej!
3. Pozvracel jsem se, vrhnul jsem to před hlídku, takže jsem diskvalifikován. Nicméně, dohraju to. Já se to stydím říct, ale jsem poslední. Před 3/4 hodinou tady byli poslední. Před nima. Dal jsem si tu panáka whisky a říkal jsem si, panák whisky to je tak prostě akorát nakonec, takže jsem to prostě tady vzdal. Dal jsem si těch 7 piv a jsem prostě naprosto spokojený. Ostatní dvě piva, hej, dvě piva zasrané, dvě piva, hej. A nejlepší hlas zase jako se musím pochválit, že jsem to tak jakože vychrlil jak ve vyhlítači ďábla, bylo to fakt super, jakože ustříkalo to všechny 80 stupních, vole, široko daleko. A ačkoliv je to trošku nechutný, vole, je to sranda, no. O tom to je prostě. Ty si dáš teďka malé pivo, já si dám velké pivo. Ale ty to pivo musíš vypít tak rychle jako já. To vyšlo. A my to zvládneme spolu, hej. A mám žízeň. A pády jsou úplně boží, hej. A mám žízeň jako kráva, to vyšlo. My to úplně, hej, Indro, zaber se, Indro. Jo. My to spolu zvládneme to jako kráva, hej. Jo. Tak pojďme do kokosu. Jdem na to. Jdeme do kokosu. Plinkátka, osma? Tohle je nejlepší výtka, kterou jsem tady, vole, viděl. Tady jsou nejvíc kamaráči týpci, jo, a tam zaber toho týpka, ten je první, vole, víš jaká. A boreče jak cíp. Kde to budete dávat? 6 minut fakt během. Tak všude, jo, kde se to objeví? Je na YouTube, jo? Třeba. No uvidí moje mámka, ty vole, v piči, jo. Nejde vůbec o výhru ani o žádné místění. Jde o to dokončit, pičo! Jde to o to dokončit, přesně tak, vole. Je to kurva, vole, fakt hecovačka jako prase. My jsme muzikanti, přicházíme ze Slezské země. My jsme muzikanti, přicházíme k vám. Vole, Ondřej, to tam vrch. Vy jste to viděli? Jo. Já jsem byl přímo poblíž. Do rytí. Normálně takhle hodil před sebe pusu. Ruku a rozpráši vás do všech stran. Ale kokos, si představ, že kdyby mal každý na hlavě GoPro kameru, to bylo kruté. Na nohu mi přistalo kuře asi. Bylo to nejspíš kuře, ale nemůžu posoudit. Jdeš na pivo, objednej pivo. Jdeme do finiše, a jako první. My jedeme do finále. Říkám zvracet pod bar, jo? Ne, my jsme se to akceptovali. Normálně mu to zapiš, ještě se dodem to s kým bude. Já jsem to, prostě můj týmový hráč, prostě odpadek. Ano, ano. Takže nejšťastnější barmanka ve střední Evropě. Takže jste chtěla by se dělat něco jiného, než prostě přijímu za zajeba. Přesně tak, ano. Zajeba, takové výrazy. Je to doma, je to doma! Pojď tam, hej. Tak, tady první. Nebo ne? Jdeme zpátky, jdeme zpátky. Polknul jsem to, vole. Normálně jsem se polknul. Zvrátky do sebe.
tenhle ročník, tak tenhle ročník je zvláštní tím, že letos jsou dva pivní maratony místo jednoho, protože vždycky byly jenom na jaře, letos je i na podzim, což je zajímavá a příjemná změna si myslím, ale asi by to byla špatná reklama, protože netrvalo zas až tak moc lidí, což je možná škoda. Jsme se pivního maratonu nezúčastnili a litujeme toho, protože jsme teď střízliví. Prosím vás, odnesně má domov, odnesně má domov! Já si jednoho. Doma ho sprchujte má. Listí národu Ježíše Krista, syna Davidova, syna Abrahamova. Abraham měl syna. Neudělej mi ostýho. Super. Můžu říct, že já jsem tiskový mluvčí Ondry a já bych tímhle chtěl říct, že já jsem se zanepsal, jo, prostě vole, vypadni, jo. Ty do prdele, vole, vychcel jsem se úplně luxusně, vole, já jsem se vychcel za Ondru, vole. Líp než v džemu se nikdy nechčije, vole.